tak musí to pokrýt jenom na dně. A teda na hladině. Jaká perka! Já tam skočím, ale musela bych doplavat na břeh. Vytáhnu ty vám nevládně. Pojď máš to cestu průmový nejvyšší. Nemůžeš skočit, nechte ho vyhodit. Jo, nebudu vyndovat. Budete ho světlovat, budete ho táhat za řetězem, nechte ho. A kdo tě vyndá? Nikdo. To je prdí. No, já chci vidět. To se nevytáhneš. Tak a teď si ví, jak vylezeš. Počkej, já jsem to neviděl. Když to si vidět, tak vylezeš. No nevylezeš, když je tam i Marek. No, vylez, já tě nebudu vyndávat. Jak překlopit 2 loďky najednou. Házej nohu nahoru, dělej, házej, pořádně. Vytoč tou nohou. Tam dělá gumička. Tak je zlatý. Hop jo. Na něho máme. Pěkně. Ne, běž už. Já ne. Počkej, pojď sem dozadu, já ho tady vytáhnu, ale vylez nejdřív ty. No já to nemůžu držet, že? No Kaja, tady drží ty lodě chvíli. No les. Pojď to. To za ti vylezla. Já, tak to všechno bude. To všechno bude. Neplav mezi loděma. Počítnout ten řetěz. No, pojď sem. Pojď sem. Já ho potopím. Ale ty sedni a drž se. Pojď sem. Já vím, tam neházej kuka. Marku, chytni se, Andrej. Já vidím, jak padají oba, hele. Klekni si už. No, si. A znova. Sedni si na prdel. Podobu si trošku. Tě máma musela bylo Ne, sedni si už. Jednou si to skočila a stačí. A ty taky skočila? Ty taky skočil, ne? Ne, ty mám. A ty mi neukrát.